Hezký den, vážení přátelé, vítejte ve vzdělávacím programu Research Mentor Challenge. Díl 5. Váš život v přítomnosti. Žijte teď a tady. Potřebujete se naučit život v přítomnosti? Proč? Přítomnost. To je věčně prchavá chvíle. Chvíle, kdy jedině se můžete cítit šťastní, kdy jsme nejvíce efektivní, kdy jedině ostatní můžeme dát najevo, jak jsou pro nás důležití a kde jsme zároveň tak strašně málo. Že nerozumíte? Jen si vzpomeňte, když jste si přesně uvědomovali to, co děláte. Když jste naposledy svou pozornost plně věnovali dané činnosti, okamžiku či člověku. Pravděpodobně zjistíte, že jste často mysleli na něco úplně jiného, že jste byli přepnutí na domácí okruh. Buď jste se toulali někde v minulosti a přemítali o vzpomínkách, které se vám přihodily někdy dříve, nebo jste poletovali někde v budoucnosti a přemýšleli o tom, co musíte udělat, co potřebujete stihnout, na co nesmíte zapomenout. Víte, přemýšlet o budoucnosti z pohledu přemítání o vizi či snění je naprosto v pořádku. Potřebujete na to mít určitý čas vyhraděn a je potřeba o tom přemýšlet. Na druhou stranu, není správné trávit v budoucnosti stejně tak jako v minulosti více času, než je nezbytně nutné. Pokud se vám to děje, pak svůj čas ztrácíte a nedá se hovořit o tom, že chápete vzácnou povahu času, o které jsme mluvili v minulém díle tohoto kurzu. Váš život je teď a tady. Uvědomte si, že nikdy nebudete žít v minulosti. Co bylo, bylo. Nechte to plavat, ať už to bylo jakékoliv, poučte se a přeměňte tak své někdejší zkušenosti na moudrost. Jen tak vám může být minulost užitečná. Stejně tak nikdy nebudete žít v budoucnosti. Váš život se vždy bude odehrávat pouze dnes, nikoli zítra ani za týden, ani za měsíc, ani za rok, ani tehdy, až dosáhnete toho, čeho dosáhnout chcete. Protože až tyto chvíle nastanou, vždy je budete nazývat dneškem. Hleďte do budoucnosti s nadějí, mějte vizi, ke které směřujete, ale žijte dnes. Neodkládejte svůj život na později. Nepodmiňujte plnost svého života splněním nějakých cílů. Plně žijte dnes a zároveň si plňte cíle, které jste si stanovili. Že si splníte tím, že na nich pracujete. Dnes tyto věci se nevylučují. Jestliže ve svých myšlenkách budete trávit až příliš moc času v budoucnosti anebo naopak v minulosti, v obou případech ztratíte to nejcennější. Svůj dnešek, ve kterém jediném se dá něčeho dosáhnout. Tedy čas, kdy skutečně můžete žít. Jestliže vás téma života v přítomnosti zajímá více do hloubky, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.